Vážení přátelé, opíráme se o pevné základy vytvořené v posledních letech. O výkonný vojensko-technický komplex i nadále musíme samozřejmě naše ozbrojené síly zdokonalovat, a to je přesně to, čemu se budeme věnovat. Vojensko-politická situace ve světě zůstává obtížná, v řadě regionů vzrostl potenciál konfliktu a objevila se nová ohniska napětí. Vážné obavy vzbuzuje například budování vojenského potenciálu USA a NATO přímo u ruských hranic a také provádění rozsáhlých cvičení, včetně neplánovaných. Jsme extrémně znepokojeni rozmístěním prvků amerického globálního systému protiraketové obrany poblíž Ruska, umístěné v Rumunsku a brzy už i v Polsku. Odpalovací zařízení MK-41 byla přizpůsobena pro úderné systémy Tomahawk. Pokud se tato infrastruktura pohne dál, pokud se na Ukrajině objeví raketové systémy USA a NATO, pak se doba letu raket do Moskvy zkrátí na 7 až 10 minut. S nasazením hypersonických zbraní se to zkrátí na 5. Pro nás je to největší výzva, respektive pro naši bezpečnost. V tomto ohledu, jak víte, jsem navrhl prezidentovi USA zahájit jednání o vypracování konkrétních dohod. Mimochodem, ve skutečnosti on při rozhovoru navrhl jmenovat odpovědné zaměstnance v této oblasti. V reakci na jeho návrh jsme zaslali naše projekty, které by vylučovaly další rozšiřování NATO východním směrem a rozmisťování útočných úderných zbraňových systémů v sousedních zemích. Návrhy příslušných smluv, jak víte, byly předány americkým kolegům a vedení NATO. Potřebujeme dlouhodobé právně závazné záruky, jenže my už víme svoje, takže ani těmto zárukám se nedá věřit, ani právním. Spojené státy si klidně odstoupí od mezinárodních smluv, které se pro ně z toho či onho důvodu stanou nezajímavými. Udělají to snadno, ať už to vysvětlí, nebo to vůbec nevysvětlí, jako to bylo třeba se smlouvou o protiraketové obraně s dohodou o otevřeném nebi. Prostě věřit se tomu nedá, zkrátka ne, aspoň nějaké právně závazné dohody by měly být, nikoli jen ústní. Jsme si dobře vědomi ceny takových slovních ujištění, slov a slibů. Zde se můžeme vrátit k nedávné historii, k událostem z konce 80. a počátku 90. let, kdy nám bylo řečeno, že naše obavy z možného rozšíření NATO na východ jsou neopodstatněné. A pak následovalo 5 vln rozšiřování NATO na východ. Vzpomínáte si, jak to bylo? Jsme tady všichni dospělí. Takže stalo se to, když Rusko mělo se Spojenými státy a všemi důležitými zeměmi NATO bezoblačné vztahy, téměř spojenecké. Už jsem to veřejně říkal, znovu to připomenu. Ve vojenských jaderných zařízeních Ruské federace američtí specialisté bývali trvalé přítomní, každý den tam chodili do práce, na svých pracovních stolech mývali vlajky USA, no tak co ještě více se chce. V ruské vládě působili američtí poradci, pracovníci CIA, no tak co více by po nás ještě chtěli. Proč museli podpořit separatismus na severním Kavkaze? Proč k tomu používali teroristické organizace? A jaký to měl důvod? Proč bylo nutné rozšířit na to, odstoupit nebo odstoupit od smluv ABM? To, co se teď děje, napětí, které se v Evropě rozvíjí, to je jejich chyba. Na každém kroku bylo Rusko nuceno nějak reagovat. Na každém kroku se situace neustále zhoršovala, degradovala. A dnes jsme v takové situaci, kdy jsme nuceni o něčem rozhodnout. Nemůžeme dopustit vývoj situace, kterou jsem zmínil. Co pak si tohle někdo neuvědomuje? Měl by si to uvědomit. Proč to vůbec dělali? Asi
asi z euforie v souvislosti s takzvaným vítězstvím ve studené válce, z nesprávného pochopení tehdejší situace, roli hrála i možná nekvalifikovaná analýza možného vývoje dalších událostí. Jiné důvody to nemá. Znovu chci zdůraznit, nepožadujeme pro sebe žádné zvláštní exkluzivní podmínky. Rusko stojí za rovnocenou a nedělitelnou bezpečností v celém euroasijském prostoru. Samozřejmě, jak jsem již poznamenal, v případě, že bude pokračovat jednoznačně agresivní linie našich západních kolegů, přijmeme adekvátní odvetná vojenská technická opatření a budeme tvrdě reagovat na nepřátelské kroky. A chci zdůraznit, máme na to plné právo, máme plné právo podniknout kroky určené k zajištění bezpečnosti a suverenity Ruska. Všichni dobře víme, že pod různými záminkami, mimo jiné s cílem zajistit vlastní bezpečnost, oni operují tisíce kilometrů od svého národního území, a když jim překáží mezinárodní právo a charta OSN, prohlásí to všechno za zastaralé, nepotřebné. Ale když to vyhovuje jejich zájmům, hned se odvolávají na normy mezinárodního práva, charty OSN, mezinárodního humanitárního práva a tak dále. Dost bylo těchto manipulací.